Dobrý večer, vážení diváci. Teď je přestávka mezi politikou, mezi mými zprávami a komentáři. Tak VIP svět, prosím. Tak, v průběhu víkendu obletěly Česko dvě zprávy, které byly smutné. Ta první, ta se dotkla asi každého, protože Simonu Postlerovou znal podle mě každý, kdo aspoň trošku sledoval herecký svět. Ne z pohledu jako insidera mezi herci, ale televizní obrazovku, film nebo pražské divadlo. Simona Postlerová byla ve všech třech věcech výrazná. A k tomu dubbing. Ale tam nemáte ten obrazový věm. To byly čtyři obory, které milovala. Já jsem si nejvíce vážil v divadle. Byla dlouholetou tváří divadla na Vinohradech, vždycky perfektně připravená. A to divadlo na Vinohradech má punc uh, té velkolepé budovy, toho krásného jeviště... Uh, ten punc starých časů a těch perfektně připravených herců. Jo, kdy na to jeviště vejde někdo. Simona Poslarová sice dáma drobnějšího vzrůstu, ale když vešla na to jeviště velmi štíhlá, tak přišel někdo. A to v, té, v tom velkém divadle, v tom, v tom důstojném velkém divadle Vinohradském znělo. Byla tam tváří více než 20 let. Jo. Byla v angažmá nikdy. Si nehrála na hvězdu, nikdy neodmítla roli ni, s uměleckým ředitelem, eh, jednala vždycky s respektem. Eh, byť, byť byla svými kolegyněmi, ať to je Dáša Havlová, Kateřina Brožová, z divadla na Vinohradech obdivována, tak si nikdy na hvězdu nehrála. Osobní zkušenost z ní s dubbingem, připravená profesionálka, režiséři z ní měli respekt, protože prostě byla skoro dokonalá jo, v tom dabingu. Prostě tuhle tu profesi uměla mochodem držitelka ceny Františka Filipovského. Ty, ty, těch postav, které stvárnila, byly desítky. Hmm. Film, divadlo, film jsem neřekl, ano. účinkovala celé řadě filmů, televizních inscenací. Její maminkou je Jana Postlerová, také herečka, Měli spolu prý komplikovaný vztah. Ona za sebou měla život, který nebyl lehký, ale vždycky ho jo, prožívala takhle s tím jejím typickým úsměvem. Ona byla nádherná, jo, krásná žena, s tím typickým úsměvem, mírně ironickým, lehkým úsměvem. V 59 letech náhle odešla ty příčiny smrti. Už jsou jedno. Byla to přirozená smrt. Nepochybně bulvár bude přinášet další a další historky. Neměla za sebou lehký život, a v neděli ten život skončil. Na, svůj, na konec své cesty Simona Poslerová došla. Miroslav Imrich, zpěvák a známý divous kapely Abraxas a v 80. letech tango. No, tango, takový takový artový projekt, který byl tehdy jak zjevení. Jo. Miroslav Imrich se svým expresivním výrazem zpěvem. Já jsem tango miloval. A Braxas taky byl jsem dokonce v takové té širší komunitě, která obdivovala skupinu Tango a Miroslava Imricha. O to víc mě šokovala zpráva, že v sobotu zemřel. Uh, v 71 letech tenhle ten démon, pražský démon, ne, ne, ne to, to byla píseň konkurenční kapely, ale on byl opravdu démon, naprosto neovladatelný, nezvladatelný, bohem políbený umělec odešel. Prý byl těžce nemocen, prý odešel z nemocnice, policie po něm vyhlásila pátrání, aby ho nakonec našla na... Železniční trati, kde si dobrovolně vzal život. Mimochodem, blízko místa, kde odešla Iveta Bartošová, asi už tu tíhu světa, který on prožíval, už nechtěl snášet. Jestli v tom byla nemoc nebo něco jiného, to se teprve dozvíme, ale mám takový pocit, jako mi odešel kus mého mládí. Abraxas a Tango. O víkendu slavila svoje narozeniny, 93. narozeniny Ježina Bogdalová. Je to jako neuvěřitelný případ. Já jsem sledoval se zájmem jako online zpravodajství na Blesku a nějakých online médiích, který informovali o průběhu dne jeřeny Bohdalové. Bylo to teda opravdu vtipný. V jejím domě, já myslím, že to je v pražských strašnicích, ale nejsem si úplně jist, se střídali auta podle jako blesku a dalších fotografů, kteří tam byli a vozilí kytice. Mezi tím Bogdalový košík nebo rohlík, teď nevím, nějaká dovážková služba přivezla nákup, jo, tak prakticky v den narozenin si tam přebírala nějaký, nějaký jídlo otevírala sama, pak se teda hodila do gala a večer měla oslavu v restauraci Zelená zahrada a myslím, že tam dělají azijskou kuchyni, což byla taková jako zajímavost. Byli tam její kamarádi, samozřejmě pan Zelenka, její dvorní režisér, její rodina, eh, její kamarádi. Nebylo to nějak zvlášť velkolepé, asi to paní Bogdalová chtěla pojmout rodině nebo s těmi svými nejbližšími. Ono teda když jsem slavil padesátiny, tak tam přišlo třeba 300 nebo 400 lidí a přiznám se, že pak máte pocit, že jste se nemohli věnovat vůbec nikomu, jo, že jste tam tak jako provláli, s každým jste si něco řekli a uh, byl konec, tak Jiřina Bogdalová to vzala tentokrát komorněji. Z těch zajímavostí, no asi její dcera, jo, kterou má s panem Stašem, Simona Stašová, vyhlasná česká herečka, kterou milujeme, já nevím, z Pelíšku nebo Románu pro ženy, prostě žena s, nebo herečka s osobitým výrazem, paní Stašovou osobně neznám, ale jako miluju ji, Ona říkala, že všechny své muže umilovala k smrti, jo, že na nich byla závislá, což nikdy není dobře. A, nějakou dobu je sama, jo, nebo o jejich vztazích se tak jako různě spekuluje. Teď po narozeninách maminky mm, odcházela zavěšena do svého bývalého muže, což je Ital, jmenuje se Čikoty, který má syna Marka a prý snad má dojít k obnovení vztahu, no, tak uvidíme. Každopádně je to věc samozřejmě paní Stašové, ale my jsme pořád o společnosti, nebo chcete-li bulvární pořád, tak to sem patří. Ono to slepování vztahu bývalých, jo, je takové <coughs> dvojsečné. Já tomu říkám tak, že je to jak Matička a Šroubek, jo, když se ti dva, kteří se rozešli, jako potkají, tak je relativně snadný to spojit dohromady, že jo. tak víte, co muž má rád k jídlu, jestli spí na boku nebo na břiše, nebo na zádech, jestli je sova nebo, ne, nebo skřivan, jestli rád ponocuje nebo to, jestli má rád pivo nebo víno, to už všechno víte. jo. Jenže taky víte ty důvody, proč jste se rozešli. Jestli to byla nevěra, jestli to bylo. V agresivita, jestli to byly neustálé hádky o hlouposti, jestli to bylo to, že si chtěl on nebo ona prosadit svou za každou cenu, jestli to bylo proto, že představa víkendu nebo dovolené byla úplně diametrálně odlišná, že vy jste chtěla nebo chtěl být u moře si odpočinout a on chtěl lézt po horách a nebo zůstat doma. Uh, to všechno tam zůstalo, jo? A naprostá většina vztahů, který se jako po letech sešroubojou zpátky, se taky, <laughs> se taky vočroubojou zpátky, protože tam zůstalo to, co víte a bylo vám příjemný. Akorát taky tam zůstalo to, co víte a, a, rádi byste na to zapomněli a bylo vám to nepříjemný. Tak doufejme, že tady vztah pana Čikotyho a paní Stašové bude výjimkou. Já jsem teda přesvědčen, že to se dozvíme, protože bulvárí teď nedá pokoj. A jedna zpráva v jednom z čísel časopisu VIP Svět, tady byl na titulní straně Carlos Vemola. Carlos Vemola, ať je to jak je to, je člověk, bez kterého by české MMA nebylo tím, čím je. Bude zápasit s Atilou Vegem, Slovákem, se kterým už jednou prohrála, tentokrát říká, že si půjde pro vítězství. Nicméně, Carlos Vemola přivolává pozornost také svými zvířaty. Jo. Má tam tři lvy. Měl tam tygřici, s kterou měl problémy, protože veterinární zpráva ho vyšetřuje právě protože že jí byly odstraněny drápy na předních tlapkách, což je jako vážný zásah samozřejmě je otázku, jestli to bylo z důvodu nemoci, anebo proto, aby prostě neškrábala. E, to, to, zvíře pak prostě nemá přirozené návyky, protože nemůže prostě fyzicky těma drápkama e, nebo drápama vzít potravu a podobně, tak to řeší nějak veterinární zpráva. Hovořilo se o tom mnohokrát, ale zatím žádné výsledky nemáme. E, má tam dva krokodýly, má tam spoustu nádherných ryb dravých, e, má tam další zvířata, Teda včetně třeba papouška a podobně, je to prostě tak. A teď si pořídil pro děti poníka, jo, nebo on se to říká minikůň, to, to je, to je koník, který už víc nevyroste, jo, to je takhle, aby, aby získali vztah ke koním. Teď se samozřejmě lidi na něj vrhli a kritizují ho. Hlejte, každý zvíře, je hrozně práce. I kůň, ať je takhle malý nebo velký, si sám jídlo neopatří, musíte mu ho donést. Sám si srst nevyčistí, sám se o kopita nepostará. Uh, sám si neumí uh, zařídit skrýž před mrazem, větrem, deštěm. To všechno mu musí udělat člověk. Tohle všechno platí i o těch ostatních zvířatech. Já jsem tam byl, Karlo z a zvířata to je jeho svět. Jo. On je nejradši v teplákách. Stará se o svý zvířata. Já teda upřímně, jestli má čas a sílu se postarat o koně, no tak proč ne?